No tak omlouvám se, že jsme to přerušili, ale přišla paní učitelka. A teďka ten meč udělám modrý runy. Kurňa, Áňo, teďka natáčím, že to nevadí, teďka mi to meleš. No tak prostě paníčka teďka veštla a musíme napsat nějaký název, který bude se jmenovat. Takže to bude... Zuzka, řekne jméno? Rebelky! Yeah. Hej, nejsou to moje? Ne, nejsou, ty máš jiný. Ty mám já. To bude ten nejlepší meč. No, tak jsme tady nás 5? 5, že jo? 5. A jsme, no, je nás 5 a jsme na 5. No. Ukazuje vás koupelnu? Na koupelnu ještě Ludko Bachavý střel. Čekaj. Máme to tady strašně luxusní. Jo. Takže tady je záchod. Asi teďka přes chvilkou povídej. Jo, přes chvíli. Nemusíš. No a tady je koupelna. A to prčic! No a tady... se směje. Tady je moment a tady se takhle otevírá. Takže mám vlastně brejčí, ale směje. No, prostě, no, tak pšt.